46. Vladimír Hodaň.
Podcenili obutí. To ne, ale je to asi jinudy než ostatní. Tak ono, jak byly do toho ty čaroděnice a mezily ty balíkové retardéry, hodí slavit. Posádka AMK Rally Český Krumlov, Vlasta Odáň, Franta Poláček, Škoda Felicia, Kitkár, kromě poháru jim Jan Bláha právě teď předává ještě jeden věcný, příjemný dárek. Jsou to oleje Mogul od společnosti Paramo. No mně se to tu vždycky líbí a dneska se mi to líbilo ještě o to víc, že jsme vyhráli. Jdeme do 6. Teďka,